jste se rozhodli využít téhle příležitosti a oslavit 100 let Českého rozhlasu dnešní velkolepou show. Dámy a pánové, Neviditelný herec století. Přeji dobrý večer všem. Chci smeknout opravdu před tou plejádou nádherných osobností, které dnes tady večer spolu s námi jsou, z řad rozhlasových herců a hereček. Šťastnou cestu hlasům Neviditelného herce století Viktoru Prajzovi a Neviditelné herečce století Aně Macinchové. Já jsem hrozně šťastný, ale jsem trošičku bezvědomý, protože taková cena se dostává skutečně jednou za 100 let.